se zkouší teďko. Zkoušíme takovou novou krásnou věc. Artur Piněro, soudce v nesnázích. A zkouška už začala. A jestli se chcete podívat, tak pojďte. Jo, tak, ale to se musí načasovat, no. Na čím tak hloubáš, miláčku? Další. No, prosím, to je další ten koperec, ale... Na čím tak hloubáš, miláčku, šlápnout? Ano, musím, ano. No, je to, jsou, to jsou takovýhle... Ano. Jo? Na čím tak hloubáš, miláčku? Občas se lidi ptají, co vlastně dělají herci přes den, když hrajou až večer. My říkáme, že dopoledne zkoušíme a málo kdo z lajků nebo z lidí mimo divadlo ví, co to vlastně taková zkouška je a co se na té zkoušce děje. A tak jsem si dovolil vás pozvat do zákulisí divadla zadním vchodem, abyste nahlédli trochu do té naší domácí dílny. Pila. Já vím, je to takový peinlich mluvit o ní, když ona tady je. Ale buď teda, se musíme rozhodnout, že to opravdu na ní demonstrujeme, což je, protože on, jak je takovej samostředný, říká, ano. Já jsem jí zachránil, ona byla dcera toho prostě dementního. Podívejte se na ní, no není nádherná, jak je krásná, že? My jsme se seznámili. Nejkrásnější je, když projde komedie, líbí se, lidi se smějou, pobavějí se, utečou jim příjemné dvě a půl hodiny a pak říkají, to jste se vyřádili, vidíte. Celé mé manželství je sukces. Sukces okořeněný. Sukces okořeněný patřičným dávkou romantiky. Je to nádherná, že? Je to nádherná. Tak jenom tak jsem si říkal, že by bylo někdy dobrý nahlídnout pro vás, pro diváky, na tu naší zkušebnu. Kolik to je vlastně práce s jednou, s dvěma větičkama, s jedním gegem, s jednou situací, jak složitě hledáme pointu a kolik úsilí taková vlastně lehoučká, perlivá, obyčejná komedie hercům skýtá. Já to udělám. Kočičky, hele, já to udělám nějak líp, nějak díl. My uděláme z toho, zlomil si tam játra delší záležitost, abyste měli čas. Jo? No oni se taky možná lidi zasmějou, když jim to dojde. No jasně, už musím jít, co si tu bez tebe počnu. Už se nemám na co vymluvit, aby zůstala déle, bych škrt. Jo? Ano. A je to tím pádem cak cak. Pozměna? Nepochybně. Ha. Ale no to snad ne. A na tohle to, na jejich pusu se musíte S, všichni otočit na ně. A oni jsou přistižení. Soudce v nesnázích je 100 let stará komedie pana Wink Pinera, což je britský autor, skutečně současník Fejdova. Je to komedie lehoučká, komedie situační, s takovými náznaky krásných, řekněme, wildovských dialogů. Je to takový předchůdce ještě Wilda a Shawa. V Británii se hraje s velkým úspěchem. Měl tam nedávno premiéru na West Endu. Tak jsme šáhli po téhle komedii, protože já rozumím tomu, že diváci chodí nejraději do divadla na komedie. Veřejný činitel, soudce, vážená osoba se dostane do nesnází. Jeho nevlastní syn ho zavleče do pochybného podniku, takže najednou klesne až do pána velkoměsta. Celou noc probdí při útěku, kdy ho honí policie. A tenhle ten člověk má ráno přijít do úřadu a být vlastně údem spravedlnosti, soudcem, který má trestat ty provinilce. A sám se proviní tu hlavní roli toho nešťastníka, zoufalce, který se do té situace ne vlastní vinou dostane, hraje Viktor Price. Myslím, že mu to bude hodně slušet, protože on je takovej cudnej a plachej člověk. A výsledkem bylo? Neskonalé štěstí. A Polibek? Není to romantický příběh? Není to romantický příběh?
Ozměna, nepochybně. Udělám to do žertu. No. Ne, že jo. Ozměna. Jeho ženu, která o sobě tvrdí, že je 35, ačkoliv je 45, hraje Kateřina Brožová, ale ono to trošku nevychází, protože když má 20letýho syna, tak ho těžko mohla mít v 15, tak i synovi trošku ubere. No, ukáže se, že ten synek je nezdárný a už dávno vyspělej a už dávno se nechová jako 14letý a v tom je celá ta zápletka. Tak doufám, že to lidi potěší, budou se smát a bavit, i když musím říct, že dělat komedii není vůbec žádná legrace. A oni jsou přistižení. Kromě těch dvou hlavních hraje v tom Marek Holý, Ivanka Uhlířová, Vašek Svoboda, Petr Rychlý, Tereza Beberová, Mirek Meduna, Jaroušek Satoranský a taky a především Olda Vlach. A ještě další a další. Doufám, že jsou to ostřílení komici. Juldu Brouska se jmenoval, možná, že jsem ho zapomněl. Takže jsou to lidi, kteří mají k takovýmhle žánrům poměrně kladný vztah a umějí je. Díky, otče. Abych to zamaskoval. Tak to udělal. No, klidně. Počkej si. No, to jsem rád. To jsem no. Rád. To jsem rád. Hazard. Doufám, že neodláte moc. No, to je super. Já bych to zrušila. Co, kočičko? Ale ne. Nemyslím. Ano, ano, udělejte, udělejte. Ano, ano, zjistili jsme, že nás sužují stejné neduhy. A výsledkem je neskonalé štěstí. A výsledkem bylo neskonalé štěstí. Ale, No, není to romantický příběh. Premiéra bude na první jarní den, 21. března. Kdy se příroda probouzí, my se probouzíme, diváci se snad taky probudí. První jarní den, Soudce v nesnázích.